Jenom rychle se mrkněte, začneme u výrobku, který se jakoby neprezentují, ale tato stěna ukazuje, jak Panasonic v roce 2012 rozšířil své portfolio a zvětšil nebo přináší na trh větší uhlopříčky obrazovek. Takže od plazmy 65 palců, 55 palců, máme i konečně LED 55 palců a 47 palců. Příští rok bude 50% našich výrobků nad 47 palců uhlopříčky. To znamená, my chceme být aktivní v tom trhu velkých obrazovek. Posilujeme i tu střední řadu, která se nejvíc prodává, 42 palců, a tam máme 11 modelů. LCD, plazmy, respektive LED a plazmy, 11 42 palcových řad, výrobkových řad. To je jenom na dokreslení. Pojďme se mrknout na výrobkové řady, začneme plazmama. Začneme od té nejnižší výrobkové řady. Máme 10 minut, ale já se budu snažit říct ke každý řadě něco. X50, HD Ready panel, je to vstupní řada, takže můžete vidět, jsou to jenom dvě uhlopříčky, 50 palců a 42 palců. Specifikace je velice limitovaná, dva HDMI porty, je to panel, který používá starou technologii nebo loňskou technologii 600 Hz, Subfield Drive. V podstatě to má základní funkce, jako je VeraLink, Media Player a i ten design, jak vidíte, používáme stále tu černou barvu, plastový rám a podstavec je taky černý, plastový, lesklý. Co máme nově letos nebo v letošním fiskálním roce, co bude nového? Ano, správně. Tato funkce, jakoby my snažíme se promotovat, ale je to standardní funkce plazmového panelu, všech plazmových panelů. Teď si nejsem jistý, jestli 4 hodinách nebo 6 hodinách hraní denně. Ten panel vydrží 100 000 hodin hrát, aniž by se mu svítivost toho panelu poklesla na 50%. 50%. XT50 série taky ve dvou uhlopříčkách 50-42. Tady přinášíme nový design, akrylikový rámeček, panel s vyhnutou spodní částí, kterou kombinujeme potom ještě v dalších sériích, aby jsme ušetřili za formy. Tato série je 3Dčková, takže 3D HD Ready panel. Takže ta vstupní řada se skládá z HD 2D panelu a z HD 3D panelu. Od XT série nahoru my už nazýváme to výrobky Smart Viera, to znamená, že mají připojení na internet, Wi-Fi připojení a že umí komunikovat s ostatními zařízeními a stahovat, přenášet data z dalších zařízení, jako iPad, iPod nebo smart telefony. To už jsme teda v 3D a první 3D panel, který má Full HD panel, je u té série. U té série samozřejmě taky Smart Viera, všechno už nahoru bude Smart Viera. Má to nový procesování panelu, protože tuto je takzvaný, anglicky se řekne, short stroke fosfor. Má vylepšený fosfor, barvy, obsah a tak dále. Takže i to procesování je rychlejší. Proto my používáme od letošního roku 2000 Hz Focus Field Drive. To je nová marketingová značka a znamená to rychlost panelu, rychlost odezvy panelu. Pojďme se podívat na základní řadu 3D plazem, jako loňský rok nazýváme ST50. ST50 série přichází s uhlopříčkama od 65 palců přes 55, 50 a 42 palců, takže tady se budeme snažit zaujmout jak cenou, tak specifikací, tak uspokojit všechny zákazníky, aby si vybrali z velikosti uhlopříček. Všechno jinak stejné, tady už máme 3 HDMI porty, 2 USB porty samozřejmě a od této série používáme takzvaný kontrastní filtr, který nám zaručuje hlubokou černou barvu. Neoplazma skupina televizí je dále reprezentovaná naší hlavní řadou GT50. GT50 podporuje vlastně nejvyšší model plazmový, proto je jenom v 50 a ve 42 palcích. Má ještě rychlejší odezvu panelu, 2500 Focus Field Drive panel a má už Duan Pro 4 chip. Procesor, který zrychluje odezvu toho panelu, který přináší kontrastnější, sytější barvy. Proto Infinity Black Pro jako marketingová značka. Tento model už má v sobě zabudovanou Wi-Fi, je THX 3D certifikovaný a samozřejmě má taky Luber filtr. GT a ST umí už nahrávat na hard disk. Tak a pojďme rychle, aby jsme nezdržovali další skupiny, na naší vlajkovou loď. Jako minulý rok je to VT série v plazmách, VT 50, uhlopříčky 65, 55 a 50 palců. Specifikace stejná jako u GT série,
4 HDMI porty, 3 USBčka. U této série jako jediné, u 3D sérii dostanete dvoje brýle v balení. Tato série taky umí nahrávat na SD kartu. A jako v jediné sérii v této dostanete v krabici v balení nový takzvaný Viera Touchpad ovladač. Vy ho uvidíte, je tam na to přímo jeden stánek, kde vám ukážou, budete se na tomu šahnout, jak to funguje. Je to strašně rychlá věc, která pomáhá hlavně v prohlížení internetu a rychle mění ty aplikace. Tak, máme na to 2 minuty, snad nám proměnou nějaký zdrženíčko. C série zase úplně od začátku, vstupní série, velice omezená specifikace, jenom 2 úhlopříčky, 32, 24, je to trubicové podsvícení. Další série začíná už LED, tady máme 32 palců, 24, 19. Je tu jedna taková zvláštnost, samozřejmě musíme sehnat panely, ne všechno jsou naše Panasonic výroba panelů, takže 24, i když je to HD série, je Full HD panel, jenom 32 a 19 jsou HDčkový. Pak máme hlavní skupinu LED Full HD, vlastně první Full HD model 2D E5 série. Začínáme do uhlopříček 47, 42, 37, 32. Podobně jako na plazmách přinášíme 150 Hz backlight scanning, zrychlený panel. Od této série používáme clear panel, který zabraňuje prostupu světla na filtr z pixely, takže trošku vidíte, že se ten panel leskne, ale přináší to zlepšení barev a vyšší kontrast. Od tohoto modelu i5 už je zase opět tato série Smart Viera, takže konektivita, Wi-Fi ready, Skype, DLNA a tak dále. Pojďme k první 3D sérii na příští rok a tady je jedna zvláštnost, ta série se jmenuje ET5. Sami víte, doposud Panasonic používal aktivní 3D, my ho letos nazýváme Progressive 3D, Full HD a my příští rok uvedeme na trh tuto ET5 sérii jako pasivní 3D. Pasivní 3D bude k dispozici v uhlopříčkách 55, 47, 42, 37 a 32 s panelem 300 Hz backlight scanning a jinak ta specifikace je stejná jako u E5. Tato série už má připojení k internetu. Tak, ale to bude jediná série, která má pasivní 3D, jinak všechny ostatní, je to 7 sérií, zůstávají aktivní, my to letos nazýváme Progressive 3D Full HD a přicházíme k ET50 sérii, uhlopříčka 40-42, zase rychlejší panel, 800 Hz, backlight scanning, už tato série má 4 HDMI porty, 3 USBčka, samozřejmě počítačový vstup, tato série už umí nahrávat na hard disk. Má clear panel samozřejmě a my jsme zlepšili design, jste si mohli všimnout a už od této série máme první poznatky z trhu, že i tato střední jakoby třída je velice oceněná, že Panasonic přišel s novým stojánkem, s novým tvarem, s lehčím pojetím celého rámu. Jenom rychle skočím k tomu designu. Druhá nejvyšší řada v LEDčkách DT série, DT50 v uhlopříčkách 55, 47, 42. Tady to je jeden z nejpovedenějších designů, aspoň teda, co jsme zatím Panasonic provedli. Úzký metalový rám, industriální vzhled, úzký podstavec. Tato série má ještě rychlejší panel 1600 Hz, jinak specifikace je stejná. Pořád se bavíme o 3D Progressive Full HD. Až si prohlídnete ten krásný design, pojďme se mrknout na vlajkovou loď v LEDčkách. Dvoj TVT 50, uhlopříčky jsou zase stejné, 55, 47, 42 a ten kosmetický koncept je stejný jako u DTčka, jiná barva toho panelu, nový stojánek. Tato VT série má taky ten duální čip, ten procesor jako VT a GT plazmy. V této sérii dostanete dvoje brýle pro aktivní 3D. A v této sérii taky budete mít ten touch ovladač, takže všechny ostatní funkce budou vysvětleny vedle v technologické sekci. Tato série VT jako jediná má filtr, takzvaný face filter, který umožňuje 178 stupňů jak horizontálně, tak vertikálního úhlu pohledu. Takže vlastně jako plazmy byste neměli vůbec ztrácet jak na kontrastu, tak na barvách, jak horizontálně, tak vertikálně.